Dámy a pánové, máme tu další epizodu z naší oblíbené Let's Play série na hru Injustice 2. A to konkrétně na jednotlivé postavy, čili se podíváme opět na další cutscénku. Jak by to vypadalo, kdyby třeba Brainiaca porazil, já nevím, třeba Red Hood, nebo Black Lightning, nebo Swamp Thing, to je jedno. Ale tady ten díl bude konkrétně o Želvy Ninja. Jo, Battle Simulation, ano, to je ono. Jinak ještě než začnu, tak vám dám takovou anketu pro příště. Čili budete hlasovat, za koho budu hrát příště, takže se připravte. Čili budete mít tři možnosti, takže buď Red Hooda, čili buď Red Hood, potom bych mohl dát Hellboye, a nebo dejte mi chviličku, nebo už vím, nebo Black Lightninga, tady sami můžete vidět vlevo, ano, tak, čili má ten na výběr, za koho mám hrát v příští epizodě, za Red Hooda, Hellboye nebo Black Lightninga. Hlasujte prosím. A ten, kdo bude mít nejvíc hlasů, tak za to budu příště hrát a uvidíme jeho cutscénku. Čili i uvidíme, jak dotyčný porazí Brainiaca a uvidíme, jak by pak svět vypadal. Ale teď jdeme na Leonarda. Za to jsem taky musel trénovat, abych se naučil jeho chvaty, hmaty a speciálky. Jdeme proti Jokerovi. Tak to je zajímavý fight. Zajímavý. Tak jestli nám to já bohužel dneska pospíchám. Mám noční směnu. Takže jdeme šupem. Vypadá k světu. No prčic. Tomhle se asi nedá vykrýt, co? Překvápko. Hehe. Jo, to je ono, to je ono. Tak. Jaj, tohle musel být Mikey? Teď nevím. Já se totiž pletu, jo. Hej. Mě tam hezky skočil, no. No, škoda, jsme mohli vidět finisher, ale nevadí. Takže 1-0. Dal bych si pizzu. Já jsem totiž na dietě. Pak bych si dal tu pizzu. Mám absťák. Gorilla Grodd. Jsem zvědav, jak bude vypadat. Jeho alternativní verze. Celý zlatý. Oprkeň ohrady, Grode. Se povedlo? To taky.
Jako to, že můžete použít ty bráchy, tak to jako beru jako poslední záchranu. To byl asi mistr Tříska, ne? A je to tady. Shell shock. Jaja. Do prčic. Nevadí. Stejně nemám. Tak co jako? A je to. Hihi. Leonardo wins. Ježiši Maria, já bych chtěl pizzu. Ale naštěstí, čtvrtý level. Naštěstí mám v neděli cheat day. Takže to vidím, že se zprasím jako hovado. Si dám něco v Burger Kingu, v plzeňském. A asi do toho dám jednu velkou pizzu místní. Jo. Vypáš k světu? Yeah. Thanks for asking. Masters always taught us to be polite. Begin. Sakra. Teď já. Co? Prkyní ohrady. Haha. Takže jo, ty bláho, s těma želvama se mi hraje dost dobře, ale je stejně jako s Batmanem. Jsem právě, že během tohle týdne tak rozjel znovu story mod té samotné hry, abych se dostal k tomu lepšímu konci, jak jsem minule nemohl. A jo, s Batmanem se mi hraje sakra dobře. Dobře, já. Zase. Do ty míchačky pitomí. Wow. Tak to jsem vychytal. Dobře. On nedá pokoj s tou pizzou. Nevadí. Jsem myslel, že dostanu víc. Don't block during. Jo. Žádný problém. Žádný problém. Ono vlastně, tahle ta část Multiverse, ten Battle Simulation, nebo simulátor, tak tam je jedno, jestli máte postavu na jednom levelu nebo na třetím. Dobře. Co pak? Jaj. Tak, už má po jedné části života.
Dobrý, mám plnou. Klidu. Sakra. Pojď, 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 ještě mám, ještě mám. Ha! Dostal jsem tě. Vypadá to, že jsem splnil minimisi. Spíš quest, než minimisi. Takže jsem dostal kolik? Jo, pojď. Tak, a teď jdeme, ano. Na samotného Brainiaka. Doufám, že... to nebude těžký. Snad ne. Send us back to our universe, Brainiac. An unlikely outcome of this encounter. So much for your 12th level intellect. Begin. Kriste. Prčič. Dej si. Kriste. Je. Tak. Ježiši Kriste. Tak tohle jsem udělal jenom náhodou teď. Tak to bylo dobrý tuto ale. Jo, nevykryl to. Shock. Good job. Yes. Teď jsme si kvit. Sakra. Turtles never quit. Jsem se lekl, že se mu to nabije. Ne. Dáje. To ne. Ne. Sakryš. Jen se neboj. Jen tak se nevzdám. Tyhle ty chapadla mě normálně začínají pěkně štvát, ale. Kam mu hejbáš? Skvělý. Do prčin. Vypadá to, že půjdu asi pomaličku do háje asi. Pff.
Začíná to být docela nervák, ale. Jo! Normálně mi bušilo srdce celou dobu, já jsem si myslel, že ani druhý pokus nedám, ale naštěstí jo. Tak si vychutnáme cutscénku a jsem fakt zvědav, jak bude vypadat, protože jsem ji neviděl. Zrovna užel. Takže bude to zajímavý. Tak bum. Krása. So you're like totally wondering where we vanished off to, right? It was Krang, Mikey. He sent... Raph, they might not know who Krang is. Donnie? Sure, Leo. Krang is a Neutromian criminal turned intergalactic despot from Dimension X. He's known... Yeah, what he said. Anyway, we're the biggest heroes in our universe, right? That's why Krang tried booting us to Dimension X, to make way for his invasion. But instead, we ended up on a different Earth. Way awesomer! Krang sent us across the multiverse to a universe vibrating on a unique frequency, which is a macrocosmic constellation of... Enough with the technobabble, Donnie. Chill, Raph. Anyway, it shouldn't have surprised us that this new universe had its own intergalactic despot. We knew we had to stop Brainiac or else we... Just skip to the best part, bro. Once we whoop Brainiac, I asked that kooky clown lady where to get a good pizza, and she's all, "Let me get you Toidles the super salty pizza." I swear on my life that pizza was the scrum diddly. Krang thought he beat us, but in the end, his whole plan backfired. The super salt on Harley's pizza? Edible nanotech, called 5U93R. It temporarily augmented our physiques and durability. Plain English? We became Ultra Turtles. Krang didn't stand a chance. Yeah, you could say this little adventure gave our turtle power one shell of an upgrade. Oh, my lame. Epic fail. Even Shredder's funny. Are you serious? That was terrible. Whatever, dudes. That was funny. Wow. Takže je vidět, že se dost dobře bavili v DC univerzu, když je Krang, nebo jak se zase jmenoval, sorry. Já se prostě v tom nevyznám, v tom jejich světě, že je poslal zrovna do univerza DC, no. Aspoň, že zjistili, že existuje multiverzum, že? Notice Battle Simulator, aha. Dostali jsme 6000, paráda. Alternativní barvu. Jo, pro Darkseida, ale to nebudu potřebovat, protože tutu už jsem mu dal. A to je asi tak všechno, no. Jinak se multiverse... Jasně, jo. Krása. Jo, jasně. On totiž... Uběhl čas, určený pro některé tyhle ty světy. Takže tam přišly nové, dobře. Jo, ještě... Aha, jo, extra. Nebo, ne. Brother Eye Valued. Kolik máme na kontě? 11 000. Koupit. Můžeme koupit dvě. A koupíme dvě. A podíváme se. Dexstar zase a kaloty pro Atrocitus, jak by řekli Amíci. My Češi bychom řekli Atrocitus, ale je to Atrocitus. Tak ještě, jo, the good next. Black Canary, jo. Přívěšek, nebo spíš, no.
Abrakeneri Torzo. Vypadá to, že jí dám nový obleček. Jak se zdá. Jo. Takže asi tak. Vrátím to zpátky. Ještě, jo, tak. Tak. Čili. Viděli jsme, jak by to dopadlo, kdyby Želvy Ninja porazili Brainiaca. A bylo to velice, velice, velice zajímavé. A pro příště, jak jsem řekl, vybírejte mezi Red Hoodem, Hellboyem a Black Lightningem. Hlasujte a ten, kdo bude mít nejvíc hlasů, jak už jsem řekl, tak za toho budu příště hrát. Čili, vpravo nahoře máte kartu, která se nasměruje do playlistu tohle Let's Play, kde najdete všechny předchozí díly a také unboxing mé Ultimate edice. Jinak mě můžete sledovat na Facebooku, Twitteru, Instagramu a také i YouTube. Jinak pokud se vám ta epizoda líbila, dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude z mojí strany prozatím všechno a uvidíme se u dalších videí, takže zatím čus.